Pokud se podíváte na tento vůz, je dost možné, že vás napadne, že se jedná o věznici na kolejích, či snad obrněnou tramvaj, která má za úkol zabránit potenciálnímu teroristickému útoku. Ovšem chyba lávky. Dovolte mi, abych vám představil pojízdnou měnírnu elektrického proudu. Jak už název napovídá, úkolem těchto vozů bylo vlastně úplně to samé, jako u běžné měnírny, tedy napájet elektrický proud do trolejí. Ovšem s tím rozdílem, že tato vozidla to dokázala kdekoliv na kolejové síti. Pojízdné měnírny byly proto posílány zejména na místa, kde bylo zrovna potřeba mít nějaký přídavný napáječ. K tomu docházelo obvykle při nadměrném tramvajovém provozu v určitých lokalitách, typicky v oblasti Dlobačova při Sokolských Sletech či Spartakiádách. Jejich druhým úkolem pak bylo nahrazovat běžné stabilní měnírny ve chvílích, kdy byly zrovna z nějakého důvodu vyřazeny z provozu. Jak by nějakou takovou pak ocenila třeba Správa železnic při letošním zničení měnírny v Malé Chuchli? Škoda. Samotná tramvaj je čtyřnápravová, tvořená mohutnou ocelovou skříní a dvěma podvozky. V jejím středu se pak nachází mramorová deska, která je pevně rozděluje na dvě části. Každý oddíl má pak svůj vlastní vchod. V jednom z nich se nachází rotační měnič a v tom druhém transformátor. Měnírny byly stejně jako všechny ostatní tramvaje v té době vyrobeny v Ringhoferových závodech. Velkým rozdílem oproti všem ostatním vozům ovšem bylo, že pojízdné měnírny nevlastnil dopravní podnik, nýbrž elektrárna, která si tak sama určovala, kam tyto vozy pošle. Během celého dnešního povídání jsem o měnírnách mluvil v množném čísle. Neznamená to ovšem, že by se vyráběly nějak sériově. Sestaveny totiž byly pouze dvě. A to sice v letech 1927 a 1930. Během svého provozu pak neprošly žádnou rekonstrukcí. To je docela obdivuhodný výkon, poněvadž provoz byl v případě mladší měnírny ukončen až roku 1967, když už vzhledem k technickému pokroku nebyla potřeba. 10 let na to pak byla přesunuta do muzea MHD. Zde už je jejím jediným účelem to, že si zdejší návštěvníci musí lámat hlavu s tím, cože to vlastně sakra je. Thank you.